Empire Bay je z velké části inspirovaný New Yorkem, ale taky ostatníma městama americkýma. Určitě jsme se nesnažili udělat nebo skopírovat reální město. Empire Bay je fiktivní město složené vlastně z různých zajímavých částí, které v těch amerických městech můžete najít. Ono je potřeba trochu stylizovat ve hrách, protože asi nikoho by nebavilo cestovat hodinu z jedné strany města na druhou po dálnici, což velká zábava není určitě. Takže to město naše je menší, má asi 10 km čtverečních. Je to takový kompilát fakt zajímavých architektonických útvarů nebo i budov přímo. V New Yorku jsme strávili, v New Yorku a v Chicagu jsme strávili několik týdnů, kde jsme vlastně fotili materiály. Snažili jsme se trošku nasát tu atmosféru a potom teda doufám, že se nám podařilo ji přenést do toho našeho města, který potom můžete vidět ve hře. Na tom, máme tam asi přes 20 různých čtvrtí nebo respektive takových městských částí, které se výrazně liší. Znamená to třeba, že to je Chinatown, Midtown, italská čtvrť, tovární čtvrť, černošská čtvrť a tak dále. Prostě jich tam něco málo přes 20. Ty prostředí se velice mění, takže tím, jak projíždíte městem, tak narážíte prostě na různý typy budov a tak neustále se vlastně, kdyby ta grafika mění, nepůsobí stereotypně. Další takovou součástí toho města nebo vůbec celkově toho environmentu je počasí nebo vlastně atmosféra, kterou se tam snažíme vyvolat, protože začátek hry se odehrává těsně nebo na konci vlastně druhé světové války nebo těsně po ní. Tak jsme se snažili podpořit tou atmosférou nebo tím, co jsme schopni vytvořit jakoby v grafice, to znamená volba barev, počasí a tak dále, trošku podpořit jakoby tu depresivní atmosféru poválečnou. A teprve v průběhu hraní se vlastně hráč dostane do 50. let, kde se ta atmosféra změní. Pak můžete vidět tam třeba na tom letním městě, kde je tam víc slunečných dnů, prostě je tam víc barev, nový auta, samozřejmě odpovídající móda na postavách, takže víc ženských sukní a tak dále. Všechno to prostě začíná fungovat jakoby trochu veselý a tak, podporovaný to je samozřejmě hudbou a hudbovými reáliema. Taky se tam vymění vlastně reklamy. Určitě tam v té pováleční éře můžete najít třeba váleční poustry, váleční plakáty, které vlastně lákali vlastně ne vojáky, ale prostě k odvodu, pomohli Evropě a tak dále. Takže všechny tyhle ty věci nám tam fungují. To město vlastně, nebo i veškeré ty lokace, které tam máme, musí, protože jsme se snažili vytvořit, jakoby zprostředkovat hráči dojem z těch 50. let, aby se dokázalo vžít do té éry, tak všechny tyhle maličkosti, o kterých jsem mluvil, prostě musí spolupracovat, musí prostě do sebe zapadat a to doufám, že se nám podařilo. Takže potom když vlastně chvíli hrajete, myslím si, že hráč má možnost se vžít do té role a prostě cítí, že je v nějakých těch 50kách nebo v nějakém takovém částečně fiktivním světě, ale který mu je strašně povědomý a může si tam prostě užít náplň. Myslím si, že to, aby se hráč dokázal vžít do role toho hlavního hrdiny, je asi to nejdůležitější. Potom ten zážitek z té hry je asi největší. A to se samozřejmě snažíme. Můžeme se mrknout na nějaký malý lokace. Ty jsem ještě nezmínil, vlastně v tom městě můžete najít různé hospody nebo fast foody a tak dále, které můžete využívat v průběhu gameplaye, ale potom taky speciální lokace, jako je třeba tady Joe Bit. Nevím, jestli už jste dostali nějaký briefing o tom, kdo je vlastně Joe, tak je to nejbližší kamarád Vita, hlavní postavy. A na začátku vlastně, kdy to teprve začíná získávat zkušenosti s životem v podsvětí a ještě zkrátka nemá vydělané peníze, tak Joe mu nabídne, že může bydlet u něho v bytě. Bohužel teda jenom na gauči, tady tuhle postavu si rezervuje Joe pro sebe a pro své přítelkyně. A jak vidíte, tak na začátku jakoby ten byt působí, není nějak bohatý, prostě je to vlastně docela takový obyčejný byt, který si Joe může dovolit na začátku. A teprve v průběhu gameplay, kdy vlastně oba dva ti hlavní aktéři Joe s Vitem se dostávají dál do mafie a získávají nějaký peníze, tak vlastně Joe si ten svůj byt vylepší a to pak vidíte tady vpravo. Samozřejmě Joe se nedá očekávat, že by měl nejlepší vkus, takže to dopadne potom zhruba asi takhle, jak to vidíte. Ale
konec konců to jsou všechny ty věci, které tam vidíte, tak jsou dobové reálie, které jsme našli nebo nastudovali. Nastudovali jsme design z těch 50. let a takhle. Zkrátka některé byty vypadaly a možná, že do dneška některé tak vypadají v Americe, nebo možná i tady, já nevím, možná, protože lidi to občas přepísknou. Takže tam bude jakýsi třeba progres tady v takových lokačkách, potom se podíváme dál na ty větší lokace, to jsou mise vlastně. Tam se odehrávají ty nejdůležitější části hry, to znamená plníte nějaké úkoly, většinou jsou tam přestřelky z nepřáteli a tak. Snažili jsme se vybrat různorodý a zajímavý prostředí. Tady, co vidíte vlevo, tak jsou vlastně triády, restaurace triád. Není to jenom ta restaurace, ono pak gameplay pokračuje dál vlastně do toho zázemí, celého toho komplexu, kde narazíte potom na opěvý doupě a další zařízení, které tam vlastně ta čínská mafie má. A důležitou součástí toho, nebo co jsme se snažili tady u těch interiérů, tak samozřejmě zase jsou to ty reálie, důraz na detaily a tak dále, ale taky zničitelný prostředí. To znamená, když tam probíhá ta přestřelka, tak aby hráč měl pocit, že opravdu se tam něco s tím prostředím děje, tak jsme se snažili prostě udělat to tak, aby se ty objekty kolem ničily, prostě, aby to mělo nějaký vliv. Můžete pak vidět tady vedle vlastně další takový prostředí, zase se liší. Je to vlastně jakoby moderní, nebo v úvodovkách, že je to z 50. let, ale v 50. letech moderní interiér hotelu, kde zase vidíte prostě nějakou skleněnou stěnu, která se umí tříštit a další objekty. Zkrátka, aby to prostředí trošku žilo, aby si ho hráč mohl užít, tak jsme ho vyplnili tady těma věcma, který prostě může destruovat a nějakým způsobem interagovat s ním. Potom ještě tam vpravo vidíte další prostředí, to je státní úřad, kde teda probíhá trošku jiný typ gameplay než tady v těch dvou prostředí. Tam se jedná spíš o stealth, kde musíte prostě se proplížit kolem hlídačů, kteří tam kontrolují a ukrást. Vlastně máte zadání, snažíte se prostě zajistit tam nějaké materiály. Tak. Myslím si, že potom budete mít určitě možnost vyzkoušet si v těch demech, které budete hrát, nebo budete tam mít další prostředí, vidíte, že se to liší, tam bude myslím tovární komplex a tak dále. Takže každý to prostředí jsme se snažili vybrat tak, aby se dostatečně lišilo, aby si hráč mohl užít různých prostředí, ve kterých se ty mise odehrály.